Když jsem o tomhle příběhu poprvé slyšel, tak jsem tomu taky nemohl uvěřit. Ale ano, opravdu se to stalo a stovky lidí nemohli přestat tančit, až z toho umřeli. Dneska se na ty nejznámější případy podíváme a konkrétně se podíváme na jeden z roku 1518, který je úplně nejvíc dokumentovaný a zároveň je to ten nejsmrtelnější. Dnes se tedy bavíme o tančícím moru. Let's go! Příběh se odehrává ve Štrásburku ve Francii. BTV, ano, já jsem si taky myslel, že Štrásburk je v Německu a i přesto, že na světě jich je 5, ani jeden v Německu není. Nevím, proč to bylo v mojí hlavě. A ani v Rakousku nejsou, jo? Mega divný. Touhle dobou teda byl začátek novověku. Středověk končil podle historiků někde v druhé polovině 15. století a rok 1518 je začátek toho 16. Pořád to bylo ale tomu středověku vlastně docela blízko a lidi prostě žili ve strašně špatných podmínkách. Přece jenom to bylo prostě před 500 lety. Většina z nich teda samozřejmě byli poddaní a museli sloužit vládě a hodně respektovali svoji církev. Štrásburg byl v tuhle dobu hodně špinavý, nebyla tam žádná kanalizace, hodně se tam šířily nemoci, byly tam všechny možný zvířata, jako třeba krysy. Prostě mi to hodně připomíná ten středověk. Taky nebylo moc dostupného jídla, prostě bylo hodně hlad a jediný, co tak nějak lidi v životě měli, bylo náboženství. Chodili do kostela. Církev prostě byla úplně nejvíc a říkala lidem, co mají dělat, jak se mají chovat, co si mají myslet, jestli dělají něco špatně, jestli dělají nějaký hříchy, nebo naopak, jestli se dostanou do nebe, potom si mohli kupovat takový ty úplatky, aby vlastně se do toho nebe dostali a nepočítali se jejich hříchy. To byla krátká hodina dějepisu. Postupem času ale začali lidi církvi věřit méně a méně. A bylo to ne kvůli tomu, že už nevěřili v Boha, ale proto, že nevěřili těm samotným vůdcům té církve, asi různým biskupům a knězům a podobně, kteří prostě kázeli vodu a pili víno. Oni říkali, co mají ostatní dělat, ale sami to nedělali. Říkali, že za všechno můžou ty poddaní, za všechny špatné věci, že oni hřeší. Přitom pokud by ty hříchy fakt existovaly, tak oni by byli ti, kteří hřeší, pořád jenom ukazovali svoje bohatství, nosili ty největší šperky, aby všem ukázali, kolik mají peněz a prostě se nechovali moc dobře. Okolo tohohle roku 1518 taky byla hodně špatná úroda, špatné počasí, ve městě bylo hodně nemocí, nově přišla paní syfilis, takže to mělo hodně lidí a to je v tu dobu hrozná nemoc, kde prostě jste pomalu nějak tak jako umřeli a bylo to asi hodně bolestivý. Nebyl to úplně dobrý čas pro život. Celkově prostě okolo toho roku se lidi měli za poslední dobu nejhůř, co se kdy měli. Frau Trofea je žena, která začala celý tenhle tanec. Byla to obyčejná poddaná, která prostě žila se svým manželem, pracovala v zemědělství, prostě asi pěstovala nějaký věci a její manžel byl hodně agresivní, hodně často jí bil a neměla hezký život. No a jednoho dne v červenci 1518 bosá vyběhla z domu a začala tancovat. Postupně obtancovávala úplně celý Štrásburg, chodila lidem domů a u nich doma tancovala a po ulicích běhala. Všichni oni nějak tak věděli, ale ještě se k ní nikdo nepřidal a jenom prostě si všichni mysleli, že je strašně divná. Celý den prostě tancovala a potom někdy šla domů, kde se jako šla vyspat a druhý den ráno začala znova tancovat a někdy prostě jen tak omdlela vyčerpáním, takže potom spala někde na nějakém random místě a jakmile se probudila, začala znova tancovat. Což je vážně zvláštní. Ještě k tomu v tuhle dobu, kde lidi měli strašně moc povinností a museli sloužit vládě. V podstatě cokoliv jste udělali jenom trochu jiného, bylo divný. A samozřejmě v tuhle dobu si lidi všechno vysvětlovali přes náboženství. Takže si hnedka mysleli, že jí muselo něco posednout. Pravděpodobně za to může prostě ďábel nebo jí posednul nějaký démon. Nebyl to jinak žádný specifický tanec. Ona prostě jen tak jako hopsala z nohy na nohu. Takhle se to vyloženě popisuje. A máchala rukama. Taky se na nikoho přímo nekoukala, ale prostě měla takovej podivný výraz a koukala do blba. Vypadala, jako by byla úplně mimo v nějakým prostě tranzu, šoku, nějaký hypnóze skoro. Tohle to dělala několik dní v kuse. A i přesto, že není vyloženě potvrzený, proč začala tancovat. Pravděpodobně to bylo kvůli nátlaku a kvůli stresu, ať už právě ze situace doma a zároveň z toho, že třeba neměli co jíst, protože byla malá úroda, takže všichni hladověli a prostě jí z toho nějak tak cvaklo. Vždycky na sobě měla takovou bílou pokrývku hlavy, zástěru a sukni. Byla prostě oblečena jako taková ta klasická silka, co pase husy z různých pohádek. Takhle si ji můžete představovat. Taky ale byla teda celá spocená, protože samozřejmě byl červenec ve Francii a tancovala celý den. Vypadala dost šíleně. Nakonec tancovala 6 dnů v kuse, což jí způsobilo různý zranění, pohmoždiny, modřiny nebo boláky. Byla celá prostě pomlácená. No a po těch 6 dnech přestala tancovat kvůli tomu, že jí církev poslala na nějaký léčení. Poslala jí mimo město a to zajímavé je, že se vůbec neví, co se s ní od té doby stalo. Já si myslím, že je dost možný, že jí prostě církev nechala někam zavřít, nebo jí dokonce třeba zabila, aby prostě nemátla lidi. Protože ano, i přesto, že ze začátku si lidi mysleli, že to může nějaký ďábel nebo nějaký démon, který jí posednul, potom si začali říkat, že ona se u
toho baví, že jí to asi dělá radost, a tak je napadlo, jestli to není nějaká zpráva od Boha. Naopak, že třeba mají mít radost a mají prostě ty špatný časy přečkat tancem. No a kvůli tomu začali ostatní tancovat taky. Není jasný, jestli tancovali vlastně ještě s ní, anebo jestli začali tancovat až potom, co ona byla odvezena. Každopádně začali. Ještě v červenci začali desítky lidí tančit. Říká se, že po prvním týdnu jich už bylo mezi 30 a 100. Taky se začalo říkat, že za to může svatý Vít. To je jeden ze svatých, který byl v roce 303 upálen k smrti za svoje náboženské přesvědčení. On vlastně byl vychováván na Sicílii, byl to syn nějakého strašně bohatého otce, logicky. Ale Chůva a jeho učitel ho tajně vychovávali křesťansky a učili ho tomu křesťanství a prostě byl to křesťan, když mu bylo potom 6 nebo 7 let, se to odhalilo a byl vyhnán z města. No a teďka, někde se říká, že ho jednoduše prostě upálili zaživa a u toho, co ho upalovali, on zaklel celý to město, možná celou Francii a řekl, že je postihne nemoc a že to bude tančící nemoc. Což je v podstatě přesně to, co se dělo tady. Ta druhá legenda je o tom, že ho zkoušeli různýma způsobama. Nejdřív ho třeba dali do nějaký lázně plný rozžhaveného oleje a smůly, ale to z nějakého důvodu přežil bez jakýkoliv zranění, právě asi proto, že byl svatý. Potom ho prý hodili lvům, aby ho sežrali, ale oni ho místo toho začali olizovat jenom. Takže to je ta druhá legenda, kde právě kvůli tomu potom on se stal tím svatým a má to být patron právě tance, hudby, divadla a podobných věcí. Proto zase se to spojuje s touhle událostí. Kvůli tomu se tančícímu moru začalo říkat tanec svatého Víta. Tohle všechno se ale samozřejmě vůbec nelíbilo kostelu a církvi, protože oni ty lidi prostě chtěli ovládat, takhle vlastně nevěděli, co se s nima děje a zároveň si možná mysleli, že za to může ten ďábel. A proto udělali úplně cokoliv, aby lidi donutili přestat tančit. Zkoušeli toho víc, samozřejmě zkoušeli je prostě chytnout a nechat je, ale oni tančili dál, taky asi na ně zkoušeli křičet, aby přestali, ale nic nefungovalo. A tak se rozhodli, že vlastně teda, OK, když chcete tancovat, tak tancujte a my to pro vás uděláme pěkně těžký. Přichystali teda festival, kam pozvali profesionální hudebníky a i tanečníky. Přinesli tam spoustu jídla, spoustu pití, což by to bylo zajímavý vzhledem k tomu, že v tu dobu prý jako byl hrozný hlad a nikdo neměl pití ani jídlo a najednou církev magicky měla jídlo, ale teďka jim to dali, protože oni chtěli, aby tančili co nejdýl a aby prostě z toho omdleli a přestali. Chtěli, aby se vlastně jako utančili do vyčerpání. Je to asi něco podobného, jako když si zpíváte nějakou písničku ve svojí hlavě a vždycky se říká, že jediný způsob, jak si to přestat zpívat, je, když si ji doopravdy pustíte. Takže oni si mysleli, že když teda jim fakt dají všechno, co k tomu tanci potřebujou, tak se vytancujou a pak už nebudou chtít. To, že tam ale dali to jídlo, přilákalo ještě více tanečníků a v srpnu tam už prý bylo 400 lidí. Taky si najmuli nějaký muže, který měli pomáhat tanečníkům, když třeba spadli vyčerpáním, že vlastně postavili znovu na nohy a donutili je tancovat. Oni je fakt hrozně nutili to dělat a částečně to i fungovalo. Bylo fakt spoustu lidí, minimálně polovina, kteří prostě spadli, vyčerpali se a nakonec přestali tančit a šli domů. Taky pojďme se ale pozastavit nad tím, že vlastně tohle to trvalo od července, teďka jsme v srpnu a bude to trvat ještě do září, kde lidi prostě tancovali celý den. Pak třeba klidně po dvou dnech spadli vyčerpáním, probrali se, možná si dali nějaký jídlo, který tam pro ně bylo, zase tancovali dál. Je to pro mě úplně šílený, ale tohle to se 100% stalo, není to žádná legenda, je to potvrzený strašně moc novinama, dokumentama, článkama, zápisama, prostě se to fakt stalo. To, že jste ale odpadli vyčerpáním, byla asi ta lepší možnost, jak tohle ukončit. Lidi totiž postupně začali umírat. Ano, spoustu lidí prostě nedokázalo ukončit ten tanec, i třeba řvali jako bolestí, prostě pomoc, pomozte mi, já chci přestat, ale nemohli. Byli v tak velkým tranzu a tak moc museli tancovat, že to tělo nedokázali ovládat a utancovali se k smrti. A těch letech lidí bylo minimálně 15 každý den. A takhle se to každý den pořád snižovalo, až někdy v září roku 1518 přestali tančit úplně všichni. Někteří šťastlivci ještě žili a někteří tam prostě umřeli. Je ale ještě jedno možné řešení, proč někteří lidi přestali tancovat, a to bylo, že je dali do červených bot. Oni prostě věřili tomu, že červený boty symbolizují toho svatého Víta a že vlastně se nad nima Bůh smiluje a teda dovolí jim přestat tančit nebo co. Takže oni je přivlekli do toho kostela, do kterého předtím přivedli právě i tu Frau Trofea, která to všechno začala, a tam jim dali nějaký tady ty boty, které byly obalený v nějakým oleji, možná něčem, co pro ně bylo hodně vzácný. Myslím si, že to možná i namočili do svěcený
vody. To prý hodně lidem pomohlo. Podle mě to fungovalo tak, že prostě ty lidi konečně měli jako důvod, proč přestat. Že třeba byli v tak velkém tranzu, a o těch důvodech, proč se to stalo, se ještě řekneme později, ale že byli v tak velkém tranzu, že vlastně jenom to samotné, že chtějí přestat, nebylo dostačující a potřebovali něco svatýho, něco od Boha, aby si sami sobě jakoby dovolili z toho tranzu odejít. Pojďme se ještě podívat na další případy tanečního moru v historii. Ten úplně první zaznamenaný je z roku 1021, což znamená, že to bylo přesně před 1003 lety a odehrávalo se to v Německu. Tam bylo 18 lidí, myslím si, že to byli samý muži, ale nejsem si jistý, který na Vánoce, na Štědrý den, začali tancovat před kostelem. Církev se na ně strašně naštvala, že vlastně na svatý Vánoce oni tam tancujou, že se to jako nesmí, a proto je prokleli, aby tancovali dalších 365 dní. Prostě ještě další rok. A to se opravdu stalo. Oni tancovali další rok, není zdokumentovaný, jestli se třeba šli domů vyspat, jestli vůbec chodili do práce. Já si myslím, že je dost možný, že třeba tancovali jenom hodinu každý den. Já fakt nevím. Tohle mi totiž přijde až moc crazy, abych uvěřil tomu, že fakt tancovali celý den každý den po dobu jednoho roku, ale tak se to říká. A postupem času i někteří umírali. Myslím si, že třeba jenom polovina se dožila dalších Vánoc. Zase pravděpodobně to bylo na základě toho, že oni tak moc věřili tomu, že ta církev je to slovo boží, že prostě je to 100% pravda, a tak prostě museli poslechnout to zakletí. Ve 12. století se tohle taky přistalo nějaký skupince dětí ve Francii. Začalo to nevinně a zábavně, jako každý z těchto tanců, kde prostě si užívali a najednou nemohli přestat. Prý pár z nich sedělo. No a potom v roce 1374 byl takovej zvláštní řetězec těchto tanečních morů, který se táhnul z Francie do Německa a naopak. Bylo to v menším měřítku, ale bylo jich hodně. V roce 1247 se taky jeden stal v Erfurtu, v Německu, a pár let potom v Maastrichtu, taky v Německu, kde to bylo dost velký, bylo tam asi 200 lidí. A oni se v jednu chvíli dostali s tím tancem na most. Ten most ale nebyl přizpůsobený na 200 skákajících lidí, a tak se prostě propad a několik z nich se utopilo. Vlastně docela dost z nich, protože oni vlastně byli v tom tančícím tranzu i pod vodou. A tohle mi ještě připomnělo jeden fakt, a to ten, že se občas stávalo, že někdo tančil a tak moc chtěl přestat, že sám skočil do řeky, aby se tam prostě utopil, protože už ho to strašně bolelo, to tancování, ale nemohlo to ukončit. Pojďme se teda podívat na několik důvodů, kvůli kterým se tohle všechno mohlo stát. A nakonec vám řeknu ten, který je úplně nejpravděpodobnější a kterýmu já věřím. Jedna teorie je, že se jednalo o nějakou nemoc. Hodně se mluví i o otravě nějakou speciální bylinkou nebo o otravě tarantulí. Tohle to je ale za mě úplně ta nejméně pravděpodobná teorie, protože neexistuje žádná otrava, která se vlastně přenese ze člověka na člověka. A je podle mě blbost, aby najednou nějakým zázrakem se otrávilo 200 lidí najednou tou stejnou věcí nebo tím stejným zvířetem. Dále se mluví o nemoci, která se jmenuje horká krev, kde vlastně dřív se věřilo, že v létě vás tohle může posednout a potom prostě potřebujete tancovat, abyste ze sebe vytancovali to teplo. Vlastně, že to teda způsobilo to horko v tom létě. Já si myslím, že to horko způsobilo, že ty lidi umírali, že třeba kdyby nebylo vedro, tak by se prostě neutančili k smrti, protože hodně z nich zemřelo na infarkt, přehřátí, mrtvici, takže to určitě pomohlo, ale nemyslím si, že horko bylo důvodem. Další možnost je, že se jednalo o nějaký náboženský kontext. Možná si ty lidi mysleli, že tímhle nějakým způsobem budou uctívat toho svatého Víta, nebo že tahle radost v tomhle špatném období jim nějak pomůže, možná, že jim to bude garantovat vstup do nebe a ne do pekla. Ono zní to mega crazy, tyhle věci, jo, třeba i to s těma červenýma botama, ale před 500 lety lidi prostě věřili úplně jiným typům věcí, než kterým věříme my dneska, a proto pro ně to v tu dobu znělo úplně normálně. Prostě jo, červený boty, jasně, to ti pomůže určitě. No a ta nejpravděpodobnější teorie je, že se jednalo o davovou psychózu nebo masovou historii. To je vlastně to stejný. Jedná se o to, že všichni prostě v tuhle tu dobu byli ve hrozně špatné situaci. To je jako kdyby spojovalo a tenhle ten tanec byl pro ně nějakým způsobem takovej útěk od té reality, a potom jak viděli, že to dělají ostatní, tak se jim to sugerovalo, že to vlastně musí dělat oni taky, a jak byli tak všichni v tom tranzu, tak ani jeden nemohl přestat. Je to něco podobného, jako třeba když někdo zívne a vy teďka všichni chcete zívat. Zívnu někdo? Zívání je mega divný. A tohle by mohlo fungovat podobně. Je to asi situace, kterou si nikdo z nás nedokážeme představit, protože většina z nás není v situacích, kde jim každý den jde o život, kde jsou v extrémním hladu, žízni a v chudobě. Všichni prostě byli tak nějak skoro zhypnotizovaní a vlastně
strašně třeba věřili tomu, že jsou posedlí nějakou kletbou, nějakým prokletím a proto nemohli přestat, protože jejich podvědomí jim říkalo, že prostě to nejde, a tak ani tu možnost neviděli. Dnes má tohle všechno název Sydenhamův syndrom a je to popsaný takhle. Nemoc, konkrétně neurologická porucha, která má vliv na motorickou kontrolu a vede tak k nekontrolovaným pohybům. Tohle podle mě odpovídá, protože se zase nejednalo úplně o tanec, nebylo to, že tam tancovali čačou nebo valčík, nebyl to středověký stardance. Ale prostě se tam ty lidi tak nějak random hejbali, mrskali a jen tak z dálky to připomínalo tanec. Dejte vědět, co za tomhle myslíte, mě to je strašně šílený. Děkuji za sledování, uvidíme se u mého příštího videa nebo nějakého jiného co na kanále, už právě teďka mám. Tak jo, zatím čau.